předchozích 4 dílech jsem hrál hodnýho pejska. No jo, ale dneska je lidi konečně tady ten den, kdy můžu konečně se utrhnout ze řetězu. A budu konečně tím zlým psem. Vítejte lidi u dalšího pokračování z Dog Life Simulatoru. Jak jsem vám minule říkal, dneska bychom měli hrát konečně za zlýho pejska, který by to měl hrát úplně kompletně od začátku. Jak si můžete všimnout, mám tady 0. rok, 0. měsíc a mám i 0 těch pamlsků. No a my se do toho vrhneme lidi. Pokud se vám velký líbit, hoďte samozřejmě lidi like. Nezapomeňte hodit i odběr, protože prostě proč ne, je to zadarmo. A mrkněte si ještě tak dolů do popisku videjka na merch, budu se to moc rád. Tak jo, jdem na to, dáme rovnou play a hned tady na začátku jako minule musíme si vybrat právě nějakou tu rodinu. Vím, že minule jsme měli rodinu Smithových a já bych dneska bral právě Millerovic rodinu, protože já jsem strašně zvědavý, jaký to právě bude, když tady, okay, začíná to tím, že vlastně máme tady jako místo kluka tady holku, jo, takže prostě náš páníček, už není páníček, ale je to panička. Ok, doufám, že tím pádem ten příběh bude kompletně jiný, protože jako mohl by, doufám. Tak jo, jdem se to instantně vrhnout. Takže, máme tady teda story hned na začátek, no, ne že ne, ale začíná to přesně tak. Jako to bylo tehdy minule. Kurňa, tím pádem tady nebudou originální věci, jako vážně. Tak či tak se do toho prostě vrhneme a budeme tady prostě chodit ty zlý věci. Takže, be on father, jako jednoduše, potřebujeme se někde vyčůrat, tak se vyčůráme na tátovi, prostě, jo, ale čeště na to, jsme prostě zlí. A můžeme se dokonce vyplatit. To si děláš legraci, že to můžu rovně vyfotit a tak to je topovka. Ježíš, tak to jsou dobré fotky tím pádem potom v tom albumu. To je dobré. Dobré, pojďme pokračovat dál, pojďme tady samozřejmě doběhnout samozřejmě do dalšího měsíce. Spolu nám tím 6 měsíců a teďku nám bude 9 měsíců. My se jdeme instantně vrhnout na to, co tady budeme mít. Skválně, jo, jasně, to je tady ta scéna, kde tady máme prostě naše rodiče, který vlastně stejně užívají společně, to můžeme skipnout, ale nic se neskyplo, takže to je trošku divný, nicméně my máme teda zavřít oči, odejít, anebo se k ním můžeme přidat. No jelikož tohleto, i tohleto je právě jako to hodný, to nechcem dělat, tak tohoto je zlý iž i hodný, takže join them. Musel jsem tady protrpět reklamu, ty krásu, doufám, že jste rádi za to, takže... Velmi pěkně, aspoň jsem se vyfotil, velmi pěkně. Ty krásu, hele, nádhera, ale toto, jako, že hraju za zlýho psa, mě možná baví daleko víc, když jsem hrál za hodnýho psa. To si budu lidi užívat, protože to je vlastně paráda. Teďko vyrostem, ano, i naše panička by měla teda asi nejspíš virus, předpokládám, ano. Je z ní hezká slečna. No a my jdeme teda dál, protože už jsme teda prostě skoro vlastně, no teďko budeme vlastně dospělej pes, že jo, už jsme na jednom roku. No a jdeme na to, ok. Ježiště, tohleto. Já jsem si říkal, co teďko bude sakra za level, to je to, jak oni vlastně šikanujou. No a teď jsem zvědavej, co se sakra teda bude dít, co bude mít za možnosti. Ha, join them, scare them, já tam join, prostě přidáme se k tím. Hele, jak je hezky pláká, no jo, no jo. Teda, jí pláká, pardon, to jsem řekl špatně. Ale jo, fotku jsem si teda nestihnul udělat, hlavní je to, že jsme teda naší paničku hezky zmátili. Já doufám, že nám to nebude brát za zlý, ale jo, věřím tomu, že prostě je to lepší, než prostě jí ochraňovat, že? Ježišmarja, vážně si můžeme vybrat nějakého šamstra, se kterým se můžeme pářit. Vážně, hned takhle na začátku. Ne, dáme, že ne, nechcem, protože nechci koukat zase na nějaký další reklamy, ty kráso. Takže ne, nic nebude. Pojďme se vrknout teda na další level, i když teda asi tentokrát můžu samozřejmě upravit to, ale. Ne, že ne, jo, bude taky celkem zbytečný, protože minule už jsme to teda všechno viděli, jak to ve finále vypadá, takže asi na to kašlu. Takže pojďme dát play a ok, další level, veterinární klinika, jasně, to jsme měli vlastně i v minulém díle, co se vlastně opakovalo. No a my teďko teda budeme moci mít samozřejmě nějakou tu zlou variantu, takže... Ok, on mi chce dát tohleto, můžeme ho buď kousnout, anebo utéct. A dám, že try to escape, jo, zrhnem, jo. Ok, ty se vyfotím. Jenom kvůli tomu, že jsem dělal teda tu zlou možnost, tak zase tady máme reklamu, nebo já jsem tady měl reklamu a nechci mi říkat, ale ta reklama tu hru úplně totálně rozbila. Já mám normálně lidi jednou obrazovku. No vidíte taky, to je super. Kvůli podělaným reklamám to prostě musíte kompletně celý resetovat a jak to máte pak dál pokračovat. Takže tentokrát jsem teda zdrhnul, ale je to teda sám v pohodě, ale já dokonce můžu zdrhnout jakože já sám. O, pěkně. Dobrý,
zhrnul jsem úplně na pohodu, takže já jsem spokojený. Pojďme tím pádem pokračovat ještě teda dál. Já bych dneska chtěl dosáhnout snad alespoň toho třetího roku, pokud by se mi to teda samozřejmě podařilo. Uvidíme, jo, protože oni jako ty věci jsou fakt jako neustále jedny a ty samý, tak snad mě to teda jako že nepřestane bavit, ale uvidíme. Tak či tak, hele, první rok, třetí měsíc, takže to bude první rok a šestý měsíc, takže jo. Uvidíme, co teďko bude mít právě za level, kde můžu být právě zlej, tak uvidíme. Ještě tohle. To je tohle lidi. To je, kde já můžu právě jakoby buď sebrat, jo, ale to jsou jedny a ty samý, no tak já mu... pull the curtain. Já tu záclonu zatáhnem. Tak schválně, jak to dopadne, kámo, je. A já nevím proč, ale já mám takový prostě dojem. Počkej, a když tentokrát teda za mnou běžela vlastně naše mamka. Minule za mnou běžel vlastně ten táta. Zajímavý, okej, ale jo, jo, bylo to fajn. Tak jo, další level, ukaž mi to, co tady tentokrát bude. Grab me a drink, jasně, že já mu mám přinést drink nějaký. To si taky pamatuju, ty krásy, jak on po mně nějaký ten táta chtěl tehdy. Ale co můžem tentokrát přinést? Co, že vezmem chili? Get chili sauce, get drink, get milk. Já teďko přemýšlím, co vezmu. Já bych to spíš udělal tu chili, lidi. Já si dám reklamu a dáme chili. Tak schválně, jak to teda dopadne, když vezme to chili, kámo. To chci vidět, hele. Váže to vypije? Tak to je dement. Já jsem třeba čekal nějakou jako lepší reakci teda. No tak nevadí, no, co se dá dělat, jako v tom asi nic jako nevyřeším, ale získal jsem aspoň 100 kostiček, takže aspoň na jednu stranu docela dobré. Další měsíc, tak pojďme na to, jsem na to celkem zdravý, co teďko se bude dít, takže jaký to bude level? Jej, my jsme dostali jako dárek, že máme teda narozeniny, tak fajn, je, yeah, teďko máme dvě věci, které můžou být jenom hodný, tak dáme hot tub. Když, na reklama zase, kámo. Hlavně aspoň, kdyby ty reklamy nebyly tak totálně přeřvaný. Ne, že ne, jo, lidi, ty reklamy jsou tak přeřvaný, že to je, mě to tady odbouchlo uši. Ale dobrý, pěkná fotečka, si myslím, velmi pěkně. No a pojďme teda na další level tady v tom druhém roce. Co to tentokrát teda bude? Schválně, druhý rok, třetí měsíc, dobře, dáme play. Co to? To je tohleto. Jasně. Že mu prej máme jako přinést tu kost. A co když ne? Co když ji nepřinesu? Co když si půjdu hrát? Ne, tak nic, já teda tu kost vezmu, jasně, a musím mu to prostě přinést, no. Tady v tom není žádná jako jiná věc, co můžeme udělat, což je celkem škoda. Lidi, jelikož teda koukám, že tady fakt jako nic moc extra nejsou, žádný extra rozdíly, tak já to asi tady dneska ukončím. Omlouvám se, toto video asi bude fakt jako krátký. Pokud se vám video líbilo, hoďte like a jo, uvidíme se, když tak někdy příště u nějakého dalšího životního simulátoru, nebo snad něco jiného najdem. Tak se zatím mějte a zatím čus.